Ahoj, já jsem Niko, zdravím z dalšího videa. Dneska tu máme pokračování naší série ze hry World Soccer Champs. No a dneska nás bude čekat, máme tu visí vlasy. Tak to je mega, lidi. Dneska nás bude čekat hnedka začátku těžký zápas, a to proti Opavě, která je vlastně hnedka za námi. Oh no. Bude nás poté čekat Chrudim s Jihlavou, Chrudim 14. Jihlava 12. takže tam by to mělo být jasné. No a budeme hrát druhé kolo MOL Cupu. Teď se koukám, když se to přiblížím, tak v tom plánu tam je normálně logo MOL Cupu, což je docela hezké. Ne. Brooklyn Reigns ještě není ready, takže počkáme do příštího zápasu. No a my pojďme teda na tu Opavu, budeme hrát doma. Tak, my jsme hnedka tady v útoku a máme tu teďka Vojtu Hranoše, který dává gol na 1-0. Myslel jsem si, že to teda brankář bude mít, protože už byl celkem blízko u té pravé tyče, ale Vojtěch Hranoš to tam dokázal vecpat tu ránu. V 30. minutě Thiago Araujo, tyvaž, bychom to zkusili kopnout, no jenomže já jsem to natáhl po zemi, no nevadí. Nicméně máme hnedka o 2 minuty později další příležitost, takže dneska ta hra vypadá je na naší straně, ale nezakřikněme to. Alexandr Presila tu teďka krásně uniká po té pravé straně, ale bohužel ten balon nebyl přesný na Erika Lišku. A v příležitosti také Opava poprvé v dnešním utkání, tak pozor na tyhle jejich šance, ale dokázali jsme to ubránit výborným skluzem. První půle za námi a na začátku druhé půle máme šanci. Oskar Žil si to teďka míří tady do vápna. Rafael Camacho. Vojtěch Hranoš, ale zase, ty vole, je to nezvyk ta střela po zemi. Nesmím to tak natahovat, no, je to v prdeli. Ale dobrý, máme další příležitost. To je teďka Thiago Araujo. A zase ale Presila. Camacho je rychlý, takže Camacho by se mohl procpat a Camacho dává gól na 2-0, tak ty vole, po těch plno příležitostí, co jsme měli, Opava, červená karta, my pojďme vystřídat naši zálohu, teďka střídáme celkem poměrně pozdě. A máme hnedka další šanci. Zápas už bychom si měli pohlídat vzhledem k tomu, že Opava hraje o 10. A ten Ordas a zas ty vole, ne, já nevím, jo. Druhá červená karta a ještě šance pro nás. Štěpán Šebrle. Ale k Ordasovi se zase balon nedostane. Nás to mrzet nemusí, 8 šancí jsme měli dneska. Vítězíme 2-0, utíkáme teda o 3 body před Opavou, Budějovice pouze remízovali, takže na Budějovice už máme 6 bodů náskok. Reigns už může hrát, takže určitě ho hodím takhle místo Antonia tady. Pojďme teda na ten venkovní zápas s tou Chrudimi. První minuta, hnedka šance, tak to vypadá parádně zatím. Hranoš 1-0, asistence Erik Liška, v minulém díle to bylo většinou, že Vojta Hranoš asistoval Liškovi, tak dneska se to trošku obrátilo, nicméně paráda. Tak určitě. Opava vede nad Jabloncem, to mi to tam bliklo, samozřejmě to budeme muset také sledovat, jak se vyvíjí zápasy u Opavy. Pozor, tady Chrudim v příležitosti, ale nic z toho naštěstí nebude. A je tu teďka Rafael Camacho, který dává gol, ne, tak nakonec je to Erik Liška, který to tam dorazil. Pojďme střídat, určitě hnedka vystřídáme naší zálohu. Camacho je taky dost unavený a vidím, že je unavený i Hranoš, takže tam dáme Nuneše okamžitě. Uvidíme, zda přidáme ještě třetí branku, protože teďka tu k ní máme blízko. Liška 3-0, takže dnešní druhý gol. A ještě budeme mít příležitost. Thiago Araujo, ale ztratil ten balon, moc jsem si to ponakopnul. Ale vítězíme 3-0, Opava taky zvítězila, takže 3bodový rozdíl. Nám se zlepšil Emir Tombul o rating nahoru, tak samou Vojta Hranoš. Dobrá, takže pojďme teda na ten domácí zápas s tou Jihlavou. No a poté se vrhneme teda na druhé kolo MOL Cupu, kde snad, když máme teďka tu sezonu tak dobře rozjetou, jsme mohli urvat ten postup. Teďka ale Hranošovo břevno. A konec akce, tak to byla škoda. To je fotbal. Jihlava má šanci, pozor. Výborně jsme to tam dokázali těmi skluzy zabránit, ještě že tak. Pojďme kluci už nějaký ten gol vstřelit, protože je to potřeba. 37. minuta, Araujo, centr na Lišku. Camacho.
Musí se tu teďka obkroužit a ztrácí balon. Ty vole, teďka nám to nějak dneska nejde s tou hlavou. Jablonec 3-0 nad Chrudimi. No a my se trápíme, takže pojďme udělat tady změny. Pozor. Výhlava v příležitosti. Dobrý. Výhlava v další šanci. Dobře, jsme to teďka ubránili. Ne, tak 0-0. Takže remízujeme, což se nám trošičku komplikuje, protože přece jenom je to Jihlava, která se nachází na 13. místě. To bude ještě zajímavé. A druhé kolo World Cupu Vyškov. Tak doufejme, že nám to vyjde. Pojďme udělat i taky trošičku změnu tady. No a pojďme se teda podívat, jak to tu je rozlosováno, kdo tu třeba s kým hraje. Jestli tu je něco zajímavého, vypadá to, že ani tak moc ne. Je tam 0,0,00. Hrajeme doma. Druhé kolo proti Vyškovu, které hraje první ligu. Takže uvidíme. A 2 minuty před koncem první půle budeme mít příležitost na střelení gólu. Ordas ale trefuje pouze tyčku. Tím, že já už se to snažím teďka dělat rychle, protože to nechci střílet po zemi, tak se potom stává, že trefuju takhle ty tyčky. No, co už. Doufujeme, že budeme mít další příležitost, což máme. Baník Ostrava prohrává na Táborském 1-0, to tam bliklo na mě. Ale to nás teďka nezajímá, protože my máme příležitost, kterou nesmíme teďka posrat. Ordas. Pojďme, Ordas 1-0, výborně, ty vole, jsem nevěděl, co dělat a pak jsem vymyslel tohle. Ty jsi hlava. A máme hnedka další příležitost, takže pojďme, vole. Hoď mu to vzduškem, nehodíš mu to vzduškem, nevadí. Pojď. Ne. Tam nám to uteklo, musíme střídat, ty vole, bo jsme úplně vyčerpaní tady. Všude všechno vyčerpané. Šebrle do hry a já musím dát do hry prostě teďka toho Hazlera, ať ta obrana tam je trošku nějaká rychlejší, ale pozor, Eneme dává gol. 1-1. No, půjdeme do prodloužení, no. A máme šanci a pojď. Ty vole, Ordas už je vyčerpaný, on už nemůže, chudák. A... Gol! Gustavo Nunes, ty vole, pojďme. No jasné, a Vyškov hnedka šance, že? Dobrý, běž tam, máš ho, pryč, výborně, Araujo. Pojďme, to vydržíme, pojď. Jo, postupujem. Nekecej. Je tu nějaké překvapení, které by bylo nějaké překvapivé? Není. Takže postupujem a bude to teda Zlín. Co teďka Zlín hraje? O sestup. To je hratelné. No uvidíme. Budou nás čekat Budějovice, to bude důležité utkání, protože když jsme náhodou prohrali, tak Opava může jít před nás, Budějovice se můžou dotáhnout na 1 bod, takže to bude důležité. Pak nás bude čekat Prostějov, který je 9, to asi teď nebude úplně jednoduché, Sigma Olomouc B, ta je 11. a bude nás čekat Vlašim, která je 15. Takže uvidíme, jak to všechno bude. Nicméně jsme na konci teda videa, já vám moc děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte video ohodnotit lajkem, odběrem, nějakým krásným komentářem, sdíleníčko, však to znáte, nebudu se pořád opakovat, ale tak jak víte, tak jako každý to vždycky na konci musí říct, že jo? Ne, opravdu děkuji vám moc za podporu, za zhlédnutí a užívejte života, užívejte letních prázdnin, dávejte na sebe pozor a u dalšího videa zase. Čau. Tak to teda ne.